Když v loňském roce se zavedl tento skok dobrovolnosti při právě této akci, setkal jsem to s ohlasem a úspěchem a i letos zástupci zemského řečnice Písek sehnali nejen tedy ochotné majitele, ale i lidé, kteří jsou ochotní ukázat své produkty ve skoku dobrovolnosti, ale i dostatečné sponzorské zajištění a je milou povinností říci, že sny skáčí o nemajitém prospěchu, zazoruje se mezi 10 nejvyšší číslem rozdělení 30 000 korun. Notabene uvidíme i ikony, nové ikony třeba krysem. Máme tady několik krysem po soubor krysem po jednotlivých řečních, takže je to i kontrola užitkových vlastností po jednotlivých obcích. První krysina, kterou vidíme, už bíhá do vlastně koridoru na skok ve volnosti, je s katalogovým číslem 9, krysina Gordy, krysina velmi nejčastěji z teplokrevní, kterou jsme měli dnes již možnost vidět při předvedení a hodnocení exteriéru. Je to krysina s chovou Magdaleny Vackové a Františka Parkek. Obsah této krysiny je zde, že to jsou Rusovský Řadec Gouman, maminka krysina Linetka, pomoží, že jsme přeci limitě. Krysny jsou hodnoceny ve třech kolech. V tuto chvíli to vidíme první hodnocené kolo. Takže to bylo ještě zkušební a teď proběhne první hodnocené kolo. Komise pracuje ve složení Takže to bylo první hodnocené kolo. A já vás poté seznámím, až budou vyřknuty jednotlivé známky, tak vás seznámím, jak jednotliví komisaři toto kolo viděli. A samozřejmě je na vás, můžete si vytvářet stínové hodnocení a toto večer přináší jste extrémní prvky, takže pojďte se dát na jeho souhlas, či souhlas s hodnocením jednotlivých komisařů. No a první hodnocené kolo komisařů má známky 8, 75, 8. Druhé hodnocené kolo, pan Kozák dává 7,5, pan Drahota 7, pan Hruška rovně 7. Tady ve stupnici má každá známka i slovní vyjádření. Osmička je dobře, osmička je dobře, sedmička je poměrně dobře. No a třetí hodnocené kolo, pan Kozák dává známku 8, pan Drahota 7, pan Hruška 8. Toto třetí hodnocené kolo má si tedy hodnocení největší váhu. No a to tedy průměrování a propočtu, takže hodnocení této krysiny, celkové hodnocení této krysiny je 763.
svým dobrého hovoru. Završil své působení v Tlumačově. No a Čičko Vinezi po Albertovské přemzi Genius 4. Předek Genius 4. Byl si ten Albertovského Geniuse, který působil v Albertovci jako jeden z prvních zástupců linie Goldfish a byl přímo z chovu Paula Šukmeleho. Takže jedna oprava. Takže třetí hodnocené kolo po jedné opravě. Takže pan Kozák dává se sice zpět. Pan Drahotar Lovišťák. Pan Hruška se zpět. Takže přes velmi slizný začátek. Trošičku lehké sklamání. Začátek byl vykající, ale... Thank you.
Krysná s katalogem číslem 14, Miss Krysná jménem Jamajka. Chovatelem i majitelem je pan inženýr Jiří Majer a Krysná nastupuje na mateřskou podmínku Holšinskou. Je samozřejmě zapsána tady nějaké čistí depokrivink, ale nám přeslušnost této krysny Holšinský depokrivink, Holšinský spodin. Narodila se 26.4.2017 a je dcerou vynikajícího předce Kalido 1. Kalido 1 stále žije, když tedy není v tomu aktivní, zásluhy si užívá rentu na stanici u pana Herberta Ulonsky a byl to který dal třeba skvělého Bělouše Kalvara, který v své době v 90. letech udivoval svou absolutní skokovou schopností a sjezdcem Billym Marigerem sbírali vavříny na nejtěžších parkourech světa. Kalido sám dal celou řadu vynikajících sportovních koní a mnoho plemenných řepců za obojí nebudou jmenovat dále v původu žihočnická legenda, zakladatel, nebo tedy pokračovatel linie Kapitol, řebec Kasiny 1. No a velmi cený je i řebec Tynroko, což je no a tady napovídá Matická Hanušová, Krysna Ju Kasina 2 dala plemeného řemce Esmana, který působí v rámci plemene knihy Český deplokryv. Takže vidíme pohyb volnosti z Jamajky a nyní já do koridoru prvního docenáčka. To chvíli překonává nám. Pan Kozák dává tady známku 7, jako poměrně dobře. Pan Kozák pochybuje, takže hodně souhlasí. Pana Hruška je trochu níž, dává 6,5. Takže druhé hodnocené kolo, pan Kozák je nás stejně, tedy známka 7. Pan Drahota tam trochu půjčil a se si se zvíkne. A pan Kozák je větší, ale pouze na poměrně dobré 7. Třetí hodnocené kolo. No a u této krysny čím víš, tím lépe. Pan Kozák určitě se zbavil. Pan Drahota 8. Pan Hruška 8. Takže to byl skokový projev a pohyb volnosti, který jsme mohli sledovat u krysny Jamajky. Je to krysna vynikající holštínského původu a
vynikající, náleží k výborné rodině, tato Klisna Juka Sina 2 dala nejen tedy Esmana, ale i Klisnu Giu, kterou jsme dnes mohli vidět při soutěžích KMK. Celková zámka, která si vyplynula z působení této Klisny, je 33 setin dobrého bodu. Vážení diváci, dámy a pánové, dobrý večer na vás. Přichází Klisna s kapelou číslo 6. Klisna s Sandešem. Klisna v majetku Ichovu Dominiky Balkové. Sandešem byla dnes několikrát představována. Byla i tedy umístěna mezi nejlepší všechny pěti Klisnami, které dnes byly vyhodnoceny. A je to dcera předce Hartbrick ZH, kterého můžeme znát z klisnické řeči, čili vidět boxu Pepiniera. Dále v původu Klisna Sapakára, chovu pana Zdenka Bavora, vynikající do úvodného sezorovského chovatele a velkého srdcaře. Santa Clara je po hřebci Porter a dále je budějovská Klisna Scarlett. Takže diváci, první hodnocené kolo. Pan Kozlák má 75, pan Reholda také bude také 75 a pan Kučka se vlastně 75. Toto bylo druhé hodnocené kolo. Pan Kozák zůstává na sezma půl, pan Revolta rovněž, pan Kuška také. Děkuji za potles. Pan Kozák dává známku 8, pan Rehota 8,5. Výborně, děkujeme.
stejně se necítí 83. Zatím to jde, první slovo. Ne, tak ne. Kasinizonte. Řece Kasinizonte. Jedna příklad se přidává z matky Zvolného Krizny jmenuje KVPN, která má velmi zajímavé jméno. A čte se to, jak se to upozorněný. Dokud mají Jejuš. Dokud mají Jejuš, to jsem si vykladal. Vykladal je úspěšný. Plevěte v rámci jmenuje KVPN. Skvělém řekci Tangelo van de Cidheve. Tangelo van de Cidheve je vynikající plemeník, syn řekce Narkose. No a dále je dvojů s bylo součást přípravy. Takže to bylo součást přípravy, uvidíme, jestli se pan Kozák dává známku 8, pan Drvota rovněž tak, je pan Hruška. Takže tři zpěčí, že obdržila na to písnáčí, co tu pomoc nemůže. Druhé hodnocené kolo. Pan Kozák zůstává na osmičce. Pan Drahota také. Pan Kozák přidává na osmičce zpět. Pan Kozák zůstává na osmičce, to je skoro rovný. Pan Drahota trošku ponížil, asi jsem se zlíbil. A pan Hruška, rovněž asi jsem se zlíbil. Ale přesto tady zatím nejvyšší hodnocení 7,95 je nějaký výsledek. Thank you.
Z katalogu číslo 10 přichází Krista Kalife, kterou jsme dnes mohli vidět rovněž při přivádění v rámci celého exteriéru mechaniky pohybu při 43 letý Krisen. Krista Kalife je český sportovní chovu z Dětka Hrničtíře, majitelku Jirky Jonášové. Kalife je dcerou řece Kokaina a matky Sweetgirl, což tedy byla Krista Rakouského chovu, nebo je to Krista Rakouského chovu, reprezentující plamenou knihu Rakouský pokémon po českém řeci Sýra, znamenky pokory. Takže druhé hodnocené kolo, známky, pan Kozák dává 85, pan Drahota také tak, pan Puška také tak. Thank you.
katalogem číslo 5 jmenuji svůj esenci, reprezentující tedy plnou knihu Český teplokrevník, chovatel kou této esence je paní Eva Zmečková, majitelem Aneta Šiková. Opět vidíme tedy kvisu o řekně krasným vizonté, pro tuto chvíli už ještě třetí produkt tohoto řekce, takže máme možnost vidět kolekci koní po jednom řepci, což má samozřejmě jistou vypovídací schopnost. Esence je z konkrétné matky Eské Kytara o řepci. Hodnocení tedy prvého hodnoceného kola. Předchozí kolo bylo první hodnocené, pan Kozák dává 7,5. To první. A zbývající pánové dávají 8. Teď druhé hodnocené kolo, pan Kozák dává 5,5. Pan Drahota dává 7,5. Takže třetí hodnocené kolo, pan Kozák zůstává na 7,5. Třináct, pán Bůh 13, říkají někteří chovatelé. Takže s katalogem číslem 13 přichází Kia Ferrata RVP. Hanoverský kůň, takže máme zde i jakýsi vzorek zástupců různých plemenných knih. Zná Kia Ferrata je chovu i majetku pana Radka Vytázka a je zaslána plemené Otcem této hanoverské knihy je Řebec Quite. Řebec, který byl ve své době Bundesšampion, později působil po Řebském řemčeci v Celem a nyní je Šiškovic, sezon z českým chovatelům
současnosti řetězce Vajdy má potomstvo na úrovni velmi těžkého skákání, které třeba skáče při soutěži Global Champions Tour. V původu dále je ještě ze strany matky nastoupen vesnický Rožko Kvart, České republiky Eleze, pan inženýr Stanislav Šák, pro potřeby novojčínského chovu a v té době byl poslední žijící syn legendárního Gottharda. No a dále v původu další šlovičící hladověná, řeřec Radigas, který byl vlastně rovněž nastoupen, nebo vybrán panem inženýrem Stanislavem Hošákem a byl to vítěz testu hřebců ve Slatiňanech, později dosáhl takže toto byla druhá chyba, která bohužel stojí 4 a ještě má vysna jednu možnost, jednu opravu.
jedna přišla úspěch ve zdejší, tedy skoku ve volnosti, nebo ve zdejší soutěži skoku ve volnosti, tak úspěch přišla ukázat Kristýna Violetta. Chovouky mají titul Martiny Kotrbové. Kristýna Violetta je český teplokrevník po řepci Monaco. Řepec Monaco byl víceméně do České republiky inkorporován, nebo zazvučen do zvěřských kroník. Je tam možnost srovnání Kristýny, která má drezuzu předpoklady, ovládá své tělo zeskyskové volnosti. Mohla by být úspěšná, protože její otec matky, řevec Kordinoté, byl vyložen skokový řevec Holštín, který s Janem Hadžijou startoval na úrovni středně těžkého skákání a později působil na několika startů v České republice. V původu je úspěšný Palát 33, což je toto trochu, že by se vystartoval na úrovni středního až středně těžkého skákání. Druhé hodnocené kolo, pan Kozák dává 7,5. Pan Kozák dává 7. Pan Kozák dává 7. Sandeše, Esence a Goldie.
těchto pět krysel průběhu, tedy zatím, jsou tady korunní místě. Z katalogu číslo 8 přišla Kristina Hermina, český technokrytní kouří Zdenka Hrčíře, proseč pod Křemešníkem. Kristina je po hřebci Heartbreak ZH, maminka Krista Kasilia, a tato klisna je již březí, je gravidní po přeci do návod, kde je což je klisna hlavní plenení stanice Najhov. Thank you.
katalogem číslem 2 přichází písna Darina. Písna Darina je český teplokrevník, rovněž byla prezentována při chovatelem je paní hlostečná Anna Valtová a je to český řečník Samočka. Otcem této písny je Řebec Kampurino, Řebec je ten působí na privátní stanici, na Severní Moravě, působil v Lumačově a ještě předtím působil dále chci Řebec Dantes a trakenský Řebec Rafinat. Takže první hodnocené kolo pro Kristinu ze Zdravčeho Říce Zemačeča. Bakoza dává znaku 8. Pan Drahota 9. Pan Hruška 8. Druhé hodnocené kolo pro Klisnu Darinu. Jak reagovat.
Třeba opravdu nebude hodnocená, pane řediteli. Takže já jenom ještě zopakuju známky pro tuto kvizinu. Ve druhém kole dával pan Kozák známku 8, pan Rehota také a pan Fuška taky. A teď třetí hodnocené kolo. Pan Kozák dává 7,5. Pan Rehota je na známce 7 a pan Fuška rovněž 7. Takže to byla kvizina Zemského řemříce Slumačova. Takže dámy a pánové, vážení diváci, vrchol dnešního večera přichází a budeme děkovat nejvyšší štěstí, které dnes tedy zde skákali na mosty a zavolili, jaká vás tak hlavně třetího konci, která je oznámkovala a hodnotila to. A to na zpět, kde vysvěla krysná esence, chovu paní Petr Svěč.
Křičkové, ale je tu hned Tušíkové, který známe po křemci Casilizonte z Maminky, z kolokrevné kresny Escape Tara. Předvádí převaděč Jakub Ludvík a dekoruje člen komise pan Luboš Kozák. To je tedy pátá umístěná klisna, klisna Esence. Na čtvrtém místě prosím, aby sem ke před komisi předstoupila klisna Sandy Shane, chovu i majetku Dominiky Balkové. Dominika Balková předvedla klisnu po řeci Hardwick ZH, řeci Porter. Opět dekoruje člen komise Luboš Kozák. Takže to byla čtvrtá umístěná klisna. Na třetím místě se umístila klisna reprezentující plemenou knihu Slovenský teplokrvník CS. Takže to je plemená kniha slovenského teplokrvníka chovaná v České republice. Klisna jméno Dakota. Majruš po Přepsi Vigaro. No i to říkám, takže to byla třetí umístěná klisna, kterou přechází a připravuje pan Filip Šlávek. Zde je majitel, který přijímá gratulaci od Luboše Kozáka. No a tady jsou se dvě klisny. Na druhém místě klisna Kalife, český teplokrevník z chovu Zdeňka Hrnčíře v majetku Jitky Jonášové, klisna po křepci Kokain z Malinky Posyra. Kliska Kalife, nás řekl dnes druhé místo, které půjsku je si rezervované, protože na druhém místě se rovněž nezpěla na křeží. No a zvítězila ve skutku okolnosti, zvítězila klisna Hermina, rovněž chovu z Lidka Hrnčíře, zde dnes zažívá velký úspěch, neboť na prvním a druhém místě se zjistili dvě obě klisny z jednoho chovu. To bylo začíná to, co si to přemýšlíte, klisna Hermina. Po hřebci Hardwick ZH, Miky po Casino Berlin, přes po vynikajícím řepci Eldorado. Děkuji za pozornost. Pani Hrnčí zažívá tento pocit již po druhé. I loni zvítězila jeho klisna, která dnes zde startovala v rámci čtyřletého ročníku. Opět nasledávat.